Milujete vůni kávy, ale vaše tělo nereaguje dobře na kofein? A nebo si chcete vychutnat kávu i v pozdějších večerních hodinách bez toho, aniž byste si narušili kvalitní spánek? Posouváme vás neustále kupředu, a to díky těm nejkvalitnějším produktům a vzdělávacím informacím. Reishi & Chaga Mushroom Ground Decaf Coffee Mix od Four Sigmatic je bezkofeinová káva druhu arabika, obohacená o funkční houby. Tato jedinečná kávová směs vám dodá vše, co očekáváte od kvalitní kávy. Ovšem bez klasických negativních účinků kofeinu, jako je přebuzenost, kterou může způsobit větší užité množství. Je tedy ideální pro ty, kteří jsou citliví na kofein, anebo se rádi vychutnávají kávu i v pozdějších večerních hodinách. Reishi, neboli lesklokorka lesklá, je známá v západní i tradiční čínské medicíně, zde již více než 4000 let. Má příznivý vliv na imunitní systém, oběhovou soustavu a má také příznivý vliv na hladinu cukru v krvi. Bude se tedy hodit těm, kteří chtějí podpořit kvalitu spánku. Chaga neboli ryzavec šikmý je dřevokazná houba, která roste na břízách a listnatých stromech. Ruské lidové léčitelství využívá po stovky let jako podporu fyzické odolnosti a normální funkce imunitního systému. Tato káva je středně pražená a zachovává mnoho jedinečných chutí původní kávy, ale také se začínají objevovat tóny karamelové sladkosti, dané delším pražením oproti light roast. Díky tomu je káva vyvážená, dobře zaoblená a je o něco tmavší a sladší než světle pražená káva. Většina běžných bezkofeinových káv je upravována chemickými způsoby tak, aby neobsahovala kofein. Tyto látky mohou být také pro lidský organismus škodlivé. V této kávě je kofein odstraněn organickým procesem Swiss Water Process bez použití chemikálií. Jak kávu připravit? Zalijte 4 lžičky 3-4 decilitry horké vody. Ideální je připravit kávu jako drip nebo French press. Nemusíte se obávat její chuti, houbovou pachuť rozhodně neočekávejte. Těžte z účinku kávy na maximum, navíc s funkčními houbami získáte blanční nápoj, který můžete popíjet během celého dne, a dopřát si ji mohou také senzitivní jedinci, kteří běžně kofein nepopíjejí. Tak na zdraví!